Takže jedný, dá se ovládat tímhle. Dámy a pánové, já bych si vás dovolil tady přivítat na pravidelné besedě. Už tentokrát únorové. Mám jenom pár drobností, které byly teďka projednány na předsednictvu. Jednak k novému panu ministrovi jsme napsali dopis, v kterém se snažíme jako trochu říct, co si představujeme my, že by měl dělat. Zatím je totálně ticho po pěšině, takže ten dopis bude zveřejněný na webu, až ho taky pan ministrovi pošleme, aby se lidi nedostali cít, než zase on. Další jsou příští besedy. Příště máme valné shromáždění. V rámci valného shromáždění, tentokrát valné shromáždění bude volební, což znamená, že si dovoluji vás ještě stále vyzvat, pokud někdo má zájem o práci předsednictvu, lidí je nedostatek, hlavně teda lidí, kteří jako chtějí něco věnovat tomu nějaký čas, takže určitě bychom vítali další kandidáty do předsednictva. Jinak bude ještě vložena beseda, která je Jiří Nečas, a jmenuje se to přesně. V tom oznámí nějaké křesťanství a trvalé udržitelný život, nebo něco v tomhle tom smyslu, takže budu se snažit něco k tomu říct. Dobře, dále bych se ještě dovolil členy stuže vyzvat k plnění své členské povinnosti, a to je placení příspěvků, je nový rok a v rámci nového roku se bohužel musí zaplatit nové roční příspěvky. Nejlépe tady Eva Vavroškova vybírá, takže to jsou členské příspěvky. A to je z mé strany vše. A já bych si vás dovolil bych si předat slovo Jirkovi Fenclovi, abychom mohli zahájit besedu veřejným zájmem jak udržitelný život. Díky za slovo, já teď přednesu takový krátký úvod a potom bude už dobrá příležitost důkladně si probrat naše dnešní téma, které myslím všichni musíme považovat za velmi důležité, ostatně jiné než důležité semináře tady neděláme. Řekl bych, že to dnešní téma se skutečně týká podstaty našeho bytí, jak v přítomnosti, tak v budoucnosti. Je to celkem jasné. Samozřejmě v praxi to chodí tak, že určitým efektivním způsobem prosazované zájmy se nakonec stávají hodnotami, ať už skutečnými nebo zdánlivými. To je samozřejmě i náš případ. Samozřejmě nechceme, aby pojem udržitelného kvalitního způsobu života skončil v nějakých oslavných preambulích a stal se jenom jakýmsi doprovodným klišé k různým dokumentům. Ale byli bychom jistě všichni velmi rádi, kdyby to prostoupilo jak legislativu, tak všechny související dokumenty, ať už jde o nějaké strategické plány nebo jiné rozvojové plány, či prostě obecně politiky, tak jak je známe, jak jsou strukturovány a občas diskutovány. Měl bych ještě jednu takovou konkrétní poznámku, která mě teď napadla v poslední době, jak jste zřejmě také zjistili, Ministerstvo životního prostředí a Ministerstvo pro místní rozvoj
uvažuje o novelách, různých zákonů, nebo několika zákonů, a především bych jmenoval stavební zákon. A ty navržené změny se tedy dotýkají účasti veřejnosti na správních řízeních a v podstatě jde podle prvních odhadů o snížení možnosti veřejné kontroly. Veřejné kontroly určitých aktů rozhodovací sféry. Tak, na závěr bych si dovolil pronést dva citáty, které jsou krátké, které se velmi vztahují k dnešnímu programu. A sice jeden je od Jana Amose Komenského a zní: lidská přirozenost chce být vedena k tomu, k čemu směřuje. Velmi otevřené téma. A druhý citát je Fukuyamův, a sice: jestliže problém nemá řešení v rámci systému, nejde o chybu problému, ale o vadu systému. Nejde o chybu problému, ale o vadu systému. Tak, protože nejsme ještě v kompletním obsazení, já bych prosil přítomné panelisty, jestli mají zájem zaujmout místa, jak je obvyklé. Jsou zde promítnuti, jistě je všichni znáte, ale jenom pro úplnost bych si dovolil je požádat, aby se formálně krátce představili a jenom velmi stručně naznačili, čeho se bude týkat jejich prezentace. Takže prosím od okna pana inženýra Ondřeje Velka. Já vám děkuji za pozvání, je to takové už tradiční setkání lidí, kteří jsou fandové udržitelného rozvoje, a já teď dneska bych měl být v dresu toho lokálního zastupitele a přál jsem si být na konci, protože podle toho avizovaného systému otázek a téma bych k tomu pouze mírně ukázal, jak vlastně si myslím, že je dobré prosazovat nebo mluvit minimálně o udržitelném rozvoji a veřejném zájmu. Mám určitou životní zkušenost posledních 4 let na radnici Prahy 5 v opozici a teď se zdá, že bychom mohli i některé myšlenky prostě podsunout do toho procesu nikoli z opozice, nebo z nějaké si konstruktivní support party, takže si myslím, že bych měl být na konci a už mám takový zvyk, že když už není čas, tak můžu říct, že to řeknu příště, takže to je dobrá. Děkuji a prosím Pavla Šremera, aby... Takže my jsme dostali zadání právě od Jirky Fencla, velice jaksi obsáhlé, a tak jsem nad tím přemýšlel a nakonec jsem si z toho udělal takových určitých 10 bodů, takové určité desatero, které bych zde řekl, se snažím to jako na jedné straně zobecnit a na druhé straně se podívat na nějaké ty zkušenosti jednak v této zemi, teďko co se týče hodně té záležitosti implementace strategického rámce pro udržitelný rozvoj. Počítal jsem, že zde bude pan inženýr Igor Hartmann, který by nám řekl jako to oficiální stanovisko, protože já už jsem penzista, takže jako mohu vystupovat nezávisle, co se tohoto týče. Ale zatím zde není, takže bych k tomu potom pohovořil jenom krátce. A pak bych zde uvedl jeden takový zajímavý příklad, protože jsem si studoval teďko malinko vlastně federální strategii kanadskou a je to velmi zajímavé a inspirativní, takže z toho nějaké určité zobecnění, co by mohlo být zajímavé i pro nás. Výborně, a prosím inženýrku Evu Tomovou. Dobrý den, já bych vás tak... Nefunguje? No, už tak technice se jasně projevil, stačil jeden pohyb a zařízení už nefunguje.
Tyhle jaderní inženýři, ale to je hrozný. A tě máme svěřit atomky, ale... No, taky jsem včas rozeznala, že není možné svěřit jadernou elektrárnu a přišla jsem do oblasti, která vzbuzuje pro společnost méně rizik. Takže já bych chtěla se věnovat spíš takovým praktickým věcem, stejně jako tady říkal Ondřej, tak jak jsem si přečetla to, o čem vlastně ta debata bude, tak spíš předpokládám, že tady jiní přednesou takové ty záležitosti týkající se zakotvení veřejného zájmu v legislativě, případně další koncepční záležitosti, a že já bych spíš řekla zkušenosti jednak šerstvé, s funkce místostarostky, protože jsem místostarostkou pro, a teď si myslím, že to je docela unikátní, že se nám podařilo vybojovat, že jsem místostarostkou pro územní rozvoj a životní prostředí. Což teda byl docela velký koaliční boj. Na druhou stranu musím říct, že teďka snad už i koaliční partneři vidí, že opravdu jsme to mysleli dobře, že prostě ty věci je třeba od začátku dělat ve spolupráci a nikoli v konfliktu, a že prostě jsou i koaliční partneři s tím spokojeni. Takže to jsou takové první zkušenosti z této oblasti. A pak bych přidala několik zkušeností z mého minulého působení na České inspekci životního prostředí, kde která ten veřejný zájem se prosazuje a některých těch bodech, kde řekla, že jsme zájmu, ten veřejný zájem se opravdu snažili prosadit za podpory těch nejnovějších judikatů a že se nám to i podařilo, takže bych uvedla také jeden příklad z této oblasti. Děkuji. A teď prosím Pavla Šemera, aby předvedl svoji strukturovanou prezentaci, a dávám slovo. Takže já jsem si tady připravil na vás takových 10 bodů, desatero, co jsem tak rozmýšlel, že je asi nejdůležitější z hlediska udržitelného rozvoje a těch záležitostí s tím spojených. Ale koukám, že se mě to nějak přeplo takto. Nejdříve bych pohovořil teda o těch problémech, které vidím jako zásadní, a konec konců Jiří Fencl už zde zmínil tu záležitost moci a zájmů. Domnívám se, že to je úplně nejzákladnější, pokud v této zemi se moc bude dělati, nebo politika bude dělati tím mocenským způsobem velmi, takže těžko samozřejmě má šanci udržitelný rozvoj. Druhou záležitostí úplně zásadní je samozřejmě ekonomika, která spousta věcí podmiňuje, a je úplně zásadní, jestli se podaří ty záležitosti udržitelného rozvoje dostat do této oblasti, ať už teda to bude ta green economy, nebo ještě sustainable economy v budoucnosti. Co se týče té politické sféry, tak vidíme, že bohužel v současných dobách zrovna nejsou politici nakloněni této myšlence, a zase bude potřeba spousta práce ze zdola, aby se podařilo prostě i v těch politických stranách jako přesvědčit, že se nejedná o nějaké prostě vzdálené ideologie nebo něco takového, ale že je to teda vlastně hlavní ten směr, aby vůbec lidstvo přežilo směrem do budoucnosti. Je velmi důležité také ta záležitost legislativního zakotvení, kdy ve skutečnosti sice máme definici udržitelného rozvoje a chvála Bohu za to v tom našem základním zákoně o životním prostředí, ale není to věc systémová, není to záležitost, prostě to byl jenom vlastně obecný zákon, ale potřebovalo to potom rozpracovat někam dál. Zde třeba Jiří zmínil nyní zase ten stavební zákon. Je fakt, že v tom stavebním zákoně v roce 2006, tak tam už se
některé ty prvky objevili, ale byly to zase, nebylo to prostě systémově pojato a to byla ta základní chyba asi. Co se týče plánování, tak tady je další velký problém, že náš styl plánování neodpovídá už v těchto záležitostech, kdy se musí vlastně dělat třeba plánování celého státu, tak už neodpovídá metodám strategického plánování, které ve světě jsou vyvinuty. Velmi velkým problémem naším je třeba taková koordinace, kdy každý si dělá určitý separovaný věci na svém písečku a spíš vidíme to soupeření mezi jednotlivými oblastmi nebo jednotlivými sektory a nikoliv tu spolupráci. Zrovna tak velmi důležitá, to jsme tady diskutovali už párkrát, otázka vzdělávání, kdy vidíme, že prostě na jednu stranu se přijme velmi obecná strategie vzdělávání pro udržitelný rozvoj, ale na druhé straně, když se potom má udělat akční plán, tak prostě ten akční plán není možné prosadit, respektive udělá se z toho zase jenom taková změť nedostatečně systémově propojená, takže by to ve skutečnosti k ničemu nevedlo. Dále je problém vůbec to, že třeba státní správa, samospráva je v této oblasti, když to řeknu eufemisticky, pologramotná, ne-li kolikrát negramotná. Což je obrovský problém, to prostě je potřeba změnit, že? Podobně je to, když chceme něco dělat, tak samozřejmě si musíme k tomu vytvořit struktury. U nás jaké máme struktury? Máme víceméně jenom Radu vlády pro udržitelný rozvoj, která má poradní funkci, kde jsou teda namenováni podle určitého klíče lidé, kteří to dělají vlastně něco jako víceméně navíc. A toť vše, zatímco různě ve světě na to už vyvinuli různé struktury, já o tom za chvíli pohovořím třeba o té Kanadě, anebo vedle v Německu třeba je známý, že se tím zabývá vlastně úřad kancléřky a podobně. Jako takovou hrůzu my jsme měli jedinou tajemnici, která byla vlastně ta tajemnice Rady vlády jako profesionální pracovnici. Dopadlo to tak, že nová vláda zrušila toto místo, takže nyní to vlastně funguje tak, že na ministerstvu životního prostředí jeden pracovník subordinální roli vůči třeba dalším strukturám na tom ministerstvu, tak ten vlastně zastává teďko tu funkci tajemníka Rady vlády pro udržitelný rozvoj, kdy má spousta jiných pracovních povinností a podobně. To je do nebes samozřejmě volající. O nefungujících zpětnovazebných mechanismech to nám zde asi paní inženýrka Tylová řekne z inspekce. Ne náhodou se stává, že různí ředitelé inspekce jsou odvoláváni a podobně, protože se znelíbí v okamžiku, kdy začnou trochu něco dělat důkladněji. To je velká tragédie a vůbec není ten zpětnovazebný systém dostatečně vypracován a dostatečně vlastně odolný vůči takovým těm postranním tlakům. Podobně si velmi důležitá záležitost je, na co zase Jiří tady narazil, a to je ta otázka participace, kdy prostě naprosto nevyužíváme ty možnosti, které plynou z toho, že se zapojí spousta mozků do vývinu určitých, ať už teda strategií, ať už třeba zákonů a všeho, nebo vůbec nějaké práce na udržitelném rozvoji, ať už to je z toho důvodu,
že té nechuti, nevůli, že prostě by to někomu vadilo, protože tam má své postranní zájmy, nebo jenom z toho, že prostě neumění, že tyto metody my nedokážeme dělat. To je prostě několik faktorů tam. Zrovna tak je to ten problém na jedné straně té frakcionace, kdy my nejsme stavu integrovat naše úsilí, kdy prostě něco jiného dělá jedna instituce, jinak to dělá druhá instituce a podobně, nedokážou spolupracovat na společné záležitosti. A úplně jako takovou zásadní věc, a myslím si, že tady se nepohneme dál, dokud se nepodaří prolomit to, co se podařilo teď, zdá se trošku v té Kanadě, a to je to, že plánování koncepcí, strategií, politik a podobně musí být propojeno s finančním plánováním. Dohromady v jednom systému. Pokud toto není, tak já vám řeknu takovou humornou věc. Když se připravovala taková relativně nesmělá implementace toho strategického rámce pro udržitelný rozvoj, tak původně se tam plánovali řádově 100 000 korun na ty náklady, které budou s tím zaváděním těch určitých záležitostí potřeba. Nakonec, aby to prošlo ve vládě, tak z toho i ty 100 000 zmizely a napsalo se tam, že nejsou potřeba žádné finance. No tak to samozřejmě je směšné. Takhle prostě dál, potom se nemůžeme divit, že tyto záležitosti udržitelného rozvoje, když se na to nedají žádné peníze, tak kde vlastně končí takhle u nás tady v dobrovolné společnosti, že se snažíme pořád jako tlačit dál, ale jako na těch v těch profesionálních strukturách bohužel ne. Takže to je, si myslím, takovýto základní desatero a teď tady projdu dále. Jsou námitky, že udržitelný rozvoj je jenom taková obecná, mlhavá a tak dále. Záležitost, ale ve skutečnosti jsou určité základní principy. Tohle jsem dal třeba principy, které se podařilo dát do strategického rámce udržitelného rozvoje. A jsou tady přesně některé ty záležitosti, kam by se tato země dostala dál, kdyby tyto principy jako začala aplikovat. Zatím to v tom strategickém rámci je, nyní bude záležet na tom, jak vlastně ta implementace dopadne, protože jako vypadá situace tak, že v listopadu to bylo připraveno do vlády. Pan ministr tehdy Drobil to vrátil, ať mu řeknou, proč on to má předkládat do vlády. On byl přitom výkonným místopředsedou Rady vlády pro udržitelný rozvoj, takže z této funkce to tam měl jako dávat, ale to on nějak jaksi buď netušil, nebo nechtěl tušit. Mezitím mu dali vysvětlení, ale ticho po pěšině. Stala se mezitím taky samozřejmě ta záležitost s provalením korupce, takže to už potom on neřešil. V současné situaci se zpracovává nový vysvětlující dopis pro nového pana ministra, který je ovšem ze stejné strany, takže uvidíme, jak situace dopadne. Jo? To je jako nejnovější zpráva v této záležitosti a je to škoda, takže čtvrt roku vlastně se kolem této věci nic neděje. Máme čas na udržitelný rozvoj. Když se podíváme na ten strategický cyklus nebo politický cyklus, ten někdy Devingův cyklus a tak dále, tak já jsem tady vypsal takovou jednu jeho verzi, takovou trošku podrobnější, ale existují ještě podrobnější, třeba pro sekci by to tam bylo zajímavé, kolem té záležitosti implementace, realizace, včetně prosazování, monitoringu a tak dále. Ale když se zase podíváme, jak to u nás vypadá, tak už prostě jenom ta záležitost třeba vývoje té politiky a nástrojů, tak tam se to obvykle zadrhává, protože
prostě někomu by se šláplo na kuří oko a podobně, takže už je to velmi složité, když mají se pak vypracovávat nějaký ty konkrétní způsoby, jak se k té určité politice má dojít. Zrovna tak otázka těch širokých konzultací, to jsme tady mluvili, té participace veřejnosti nebo odborné veřejnosti a podobně, není u nás vypracována. O koordinaci jsem zde mluvil taky. Ta otázka prosazování, ta je zase velmi nedostatečně braná při tom, když se dělají nějaké ty koncepce, strategie, tak prostě této záležitosti prosazování se tam věnuje minimální, velmi minimální pozornost, kolikrát i tomu monitoringu. A pak je samozřejmě nejdůležitější ta otázka toho vyhodnocování a zase leckdy to u nás skončí jenom určitými vágními konstatováními a ne konkrétními výsledky. Když se podíváme na ten určitý rámec, s kterým se musí potýkat každá organizace, tak každá organizace, každý stát by měl mít samozřejmě své určité sdílené hodnoty. A to je ten největší problém, jak to je třeba u nás. Že? A potom to teda znamená, že tam jsou potřeba těch sedm základních bodů nebo sedm základních záležitostí. Z nich už jsem zde zmiňoval, nemáme. Tu strategii máme jenom v obecné rovině například udržitelného rozvoje. Zrovna tak třeba nějaký parciální, jako je to vzdělávání pro udržitelný rozvoj. Ale my to máme v obecné, nemáme to dovedeno do těch třeba sdílčích cílů, kde potom platí, že musí být už konkrétně uvedeny třeba z termíny, specifikace a podobně. Zrovna tak teda ta struktura, to jsem říkal, že je zásadní problém u nás. Podobně ty systémy, na to jsou potřeba vyvinout i určité systémy, jako je například hodnocení vlivu na udržitelnost a podobně. A další systémy, třeba v rámci, já nevím, stavebního zákona a podobně. O pracovnicích jsem mluvil, o těch problémech. Zrovna tak je důležitá i kultura, která je v té organizaci a zase vidíme, že ta kultura je kolikrát u nás ten mocenský přístup, jenom prostě ten vyšší bere a podobně. Zrovna tak je potřeba kultivovat schopnosti lidí, o tom jsme tady jako mluvili. A už se dostávám teda k strategickému rámci udržitelného rozvoje, ten teda má už vlastně rok a bohužel zůstal na úrovni těch velkých cílů, byly tam naznačeny sice některé ty dílčí cíle a podobně, ale dále se to nedostalo. My jsme si tady o tom už říkali, tak jsem to tady vypsal jenom ty prioritní osy, a každá potom má priority a cíle. Bylo řečeno tehdy před rokem, že je potřeba k tomu zpracovat určitý implementační plán. Byly tam stanoveny určitý termíny, to se pak odložilo, ale zatím teďko tou nešťastnou situací, která je na Ministerstvu životního prostředí, tak se to zase znovu odložilo. Ten návrh postupu zatím, jak by měl to zavádění, čili toho pokusu o implementaci, je takový, že mají se zjišťovat soulady těch současných strategií s prioritami a cíly strategického rámce. Mají se přihazovat jednotlivé strategie, tam, kde by se to odlišovalo, tak tam je potřeba vývoj nových. Má se prostě zajistit toto posuzování pomocí určité vnitřní strukturace Rady vlády pro udržitelný rozvoj a tam vznikla pracovní skupina,
pro implementaci, která by měla, která je složena z těch jednotlivých rezortů a která by měla tohleto sledovat, ale potíž je, že hodně bylo svěřeno vlastně decentralizovaně těm jednotlivým rezortům, že budou vlastně si zkoumat, jak dalece jsou v souladu s tím strategickým rámcem. A jako kontrola je tam teda ta skupina pro implementaci. Co já vidím jako daleko důležitější, a to se podařilo vlastně jenom díky Stužitám, že se podařilo dát tam požadavek, že je potřeba zavést hodnocení z hlediska dopadů koncepcí na udržitelný rozvoj. Takže to je zatím jako takové velké novum, ale je samozřejmě teď otázka, jestli to z toho znova nevypadne v tom dalším postupu. Velmi důležitý, a je škoda, že tu nemáme kolegu z Ministerstva pro místní rozvoj, je i ta návaznost, aby nebyla jenom strategie jaksi na úrovni celého státu, ale aby to bylo provázáno se strategiemi na té krajské a místní úrovni. K tomu jsou zase i určité vlastně skupiny nebo výbory v rámci té Rady vlády pro udržitelný rozvoj. Je ostatně i ta skupina pro místní agendy na té místní úrovni, která hodně vlastně v tomhle má ty velké zkušenosti. Takže tam je potřeba dopracovat ještě určité indikátory na té centrální úrovni, už jsou podle, dá se říct, nejlepších zkušeností ze světa. Chybějí ještě ty metodiky k zajištění implementace, to by byl taky velký úkol, a na ministerstvu financí je snaha o tom změnit přípravu strategických materiálů, udělat to skutečně už na úrovni dnešní doby nebo teda světové zkušenosti a podobně, ale jestli se to podaří ze stávající situace, to nikdo neví. Tohle je jenom takový obrázek, jak si představují prostě to hodnocení souladu nových strategických dokumentů s prioritami a cíly toho strategického rámce, kdy tady je ta pracovní skupina přes výbor pro strategii, který je jako řídící výbor implementace, a přes předsedu Rady vlády pro udržitelný rozvoj, což je předseda vlády, ale má právě výkonného místopředsedu ministra životního prostředí. To má být předkládáno do vlády, kde dost velkou roli měla dělat ta tajemnice, co byla dříve právě pro ten výbor pro strategie i pro tu pracovní skupinu. No nyní to dopadlo tak, že to musí všecko zvládat ten jeden pracovník, který má další úkoly na ministerstvu. Je vypracován tam i monitoring, reporting a evaluace, takže to pro vás, abyste věděli v tom návrhu, jak je představa třech sad indikátorů, jednak na té ústřední národní úrovni, jednak na té úrovni regionální a pak na úrovni místní. Zatím jsou zpracovány jenom ta národní úroveň, částečně regionální. V místní úrovni jsou některé právě zkušenosti z těch místních agent 21, ale není to prostě tak, že by to bylo závaznější nějak nebo prostě doporučeno pro celou tu místní úroveň. Představuje se, že by se pravidelně vypracovávala zpráva dvakrát vlastně nebo jednoukrát za dva roky, kde by se to vyhodnocovalo právě pomocí plnění těch indikátorů, čili takové indikátorové zprávy, a pravidelná evaluace by byla jednou za 4 roky. Co tady je znova ukázáno, jak by měla být ta institucionální, jak by mělo být to institucionální zabezpečení, ale opětně tady vidíme, s tímhle už nemůžeme pořádně reálně počítat. Zrovna tak původní představa finančního implementace, tak bohužel ten materiál tam má zatím nulové finanční zajištění.
tohle asi neuvidíte na dálku. To je jenom takové provázání tého našeho strategického rámce, no jenom. Právě jsem chtěl upozornit, na v nejbližší době bude velmi důležité období, protože se bude připravovat takzvaná národní rozvojová smlouva. To je něco takového, jako byl národní strategický rozvojový rámec, podle kterého se dělají potom operační programy. A nyní se to bude připravovat na rok 2014 až 2020. A je zatím představa i teda kolegů, ale bohužel samozřejmě jenom jedné části toho ministerstva, na Ministerstvu pro místní rozvoj, které toto má jako koordinačně na starosti, že by do toho zahrnuli právě hodně vycházeli ze strategického rámce pro udržitelný rozvoj. Pokud by se toto podařilo, tak by mohlo mít potom smysl to, protože ty operační programy, které přinášejí peníze, které tady vlastně spousta těch projektů a toho všeho, už by měly být trošku víc sladěný teda ve směru k udržitelnému rozvoji. Ale je tady to podmínění by. No a teď na závěr jenom takový bombónek. Jsem se díval na tu federální strategii, která je poměrně čerstvá, je z října 2010. Má jak cíle, dílčí cíle, tak, a to je velmi důležité, má i implementační strategie. A co je zajímavé, že je člení tak, že jedna část těch strategií je závazná pro všechny federální ministerstva a agentury. Jo? To je tam velmi jako zajímavý, čili oni tam přímo předepisují v rámci toho plnění těch dílčích cílů, kde mají vždycky už konkrétně do určitého data se musí něco splnit a tak dále, že vy musíte vypracovat takovou a takovou strategii, která bude obsahovat tyto zásadní body. Jo? To je prostě úplně to velmi zajímavé. Oni vycházejí ze své zkušenosti, kdy v roce 1995 udělali dodatky k zákonu o auditorech, kdy prostě tam stanovili, že každé ministerstvo a federální agentura vytvoří si svoji strategii pro udržitelný rozvoj. Dopadlo to ovšem tak, že se moc k udržitelnému rozvoji neposunuli, když to svěřili těm, a to je právě ta naše obava, že teď to dopadne s tím naším taky. Pokud se to svěří jenom tam, tak to asi není to pravé ořechové. Je fakt, že už tehdy ale zavedli úřad komisaře pro životní prostředí a udržitelný rozvoj při úřadu generálního auditora, který je zároveň ten jako auditor pro životní prostředí a udržitelný rozvoj, má rovnocenné postavení, to znamená, že on rovnou audituje to pro parlament, pro federální parlament. To je důležitý. A i ty finanční záležitosti. Jo? Jednak tam mluví o těch strategiích, o tom, co a jak se plní nebo neplní. Většinou to bylo zatím, že se neplnili právě. A to je vedlo potom k tomu, že v roce 2008 udělali federální zákon o udržitelném rozvoji a přikázali, že federální vláda musí v tom zákoně přímo má, že musí připravit federální strategii pro udržitelný rozvoj. A v rámci toho museli dělat ty veřejné konzultace k té federální strategii. To jim trvalo čtvrt roku a vytvořili teda si ten svůj federální strategii, která je zaměřena dost tak, jako bych řekl, na ty environmentální záležitosti, ale tam už sledujou trochu i ty ostatní pilíře. A potom je tam ovšem to hlavní, a já jsem to tady špatně zmáčknul, hlavně aspoň u sebe sledujou i celé ozelenění vlády a všech těch jejich státních či federálních organizací, kdy už tam jim předepisujou určitý strategie, které oni musí jako splnit do určitého data. Takže tam ty prvky jsou asi takový, že jednak je to teda celofederální nebo celovládní přístup, který je teda platný na té federální úrovni. Oni v některých těch provinciích jsem viděl třeba Quebec a tak, ty už měli předtím, jo? Ty už jako začínali dříve.
je tam to stažení udržitelného rozvoje právě s tím celkovým jejich vlastně státním nebo vládním plánováním a zahrazují to do toho jejich systému, řídícího systému výdajů. Čili tam oni mají i tyto záležitosti, které se týkají udržitelného rozvoje, zahrazení do celkového toho svého systému, toho budgetingu teda. Potom je soustředění na transparentnost výsledků spíš toho rozhodovacího procesu, než na ten proces samotný. Užívají teda environmentální indikátory k měření podávání zpráv, to je jasné, to u nás také máme, ale a to u nás nemáme, teď jsem to nějak zase zbytečně to, a to je to užití smart kritérií, to znamená každý ten dílčí cíl nebo většina těch dílčích cílů, jejich teda musí být specifická, měřitelná, dosažitelná, relevantní a časově ohraničený ten cíl musí být. To je právě to důležité, že to není takové jenom to u nás, že se prostě řekne, že se musí, nebo že se připraví a neřekne se dokdy. Že jo? Takže to potom, to je asi ten odlišný případ. Takže myslím si, že z toho je několik poučení, které jsou jako i pro nás důležité. Je tam ten zajímavý moment té legislativy, bohužel my tady pana profesora nemáme, tuším, že mezi tím nepřišel. Já jsem spolehal, že teda on k tomu jako řekne více. My prostě zatím to naše legislativní zabezpečení této záležitosti je více než chatrné. Že? A tady vidíme ten příklad třeba Kanaďanů, ale není to jenom jejich příklad. Třeba Francouzi už to dali dokonce do své ústavy a tak, jo. Takže je vidět, že je potřeba se napřít i tímto směrem. Když se tvořila naše ústava, jestli si vzpomínáte v pamětníci, tak tehdy se nám tam podařilo zavést to životní prostředí, že jo, taky to tam původně nebylo, tak aspoň to a od toho se přece jenom dá aspoň malilinko odrážet, ale tehdy jsme tam nějak zapomněli, ale ono by to asi v té době těžko šlo, ten udržitelný rozvoj. Teďko je o více jak 20 let více a myslím si, že je doba, kdyby se mělo rozmýšlet, jak tuto záležitost i zakotvit v tom našem celém legislativním systému. Takže děkuji za pozornost. Děkuji panu Šreberovi za obsáhlý, fundovaný a řekl bych kvalitně strukturovaný příspěvek. A jenom bych dodal, že bychom měli všechny ty důležité materiály, které vždycky vznikají při přípravě semináře, automaticky vhodným a správným způsobem také posunovat směrem té rozhodovací sféře. I když reakce na takové podněty nebývají vždycky intenzivní, pokud vůbec. Tak teďko prosím paní inženýrku Evu Tylovou, aby přednesla, pardon, raději necháme tu diskuzi až v té obecnější části, protože tenhle příspěvek byl poměrně dlouhý. Tak, paní inženýrka Eva Tylová má velice bohaté zkušenosti z oblasti státní správy, samosprávy i funkcí v nevládních organizacích. Čili očekávejme, co nám teď zjistí. Na kterou stranu se přikloním? Na úvod musím říci, že tady já jsem předpokládala s tím, že přede mnou bude ten výklad legislativní pana profesora Damohorského, který některé ty záležitosti, na které já jsem chtěla odkazovat, tak vlastně precizně vyjeví jako v té podobě, jak to přesně v těch zákonech je a tak. Takže trošičku jsem spíš počítala s tím, že já budu mluvit o takových těch praktických zkušenostech, které mám, a ještě řeknu úplně otevřeně, že já jsem spíš takový člověk praktický, takže jsem chtěla hovořit spíše o tom, jakým způsobem my potom konkrétně vlastně tu strategii naplňujeme v tom našem praktickém životě, ať už prostě v životě úředníka, občana nebo člena nevládní organizace nebo prostě v těchto všech rolích. Takže jsem spíš chtěla mluvit o těch jednotlivých naplněních.
Já bych na úvod řekla, že mě se, jako v něčem budu trošičku optimistická, protože mně zase nepřijde, že když si vezmu ten vývoj trvalé udržitelnosti a kdy vlastně ve společnosti, nechci říci, že byl prvně objeven, ale kdy vlastně vůbec prvně byla v těch knihách Medousových a dalších objevena ta potřeba toho, že vlastně planeta je nějaká, že ji nemůžeme prostě tak vykořisťovat, tak jako ji vykořisťujeme. A potom teda proběhla vlastně ta fáze vývoje teorie, vývoje nebo různých analýz, které vyvrcholily v tom, že vlastně asi bych to řekla asi tak 50 let, to my to máme už zakotveno dokonce v koncepcích a dokonce v legislativě. Takže musím říct, že z pohledu vývoje lidstva mě to zase tak se pesimistické nepřipadá. Já když jsem teďka se nedávno touto tématikou zabývala pro jednu skupinu studentů, tak si musím říct, že jsem si sama jsem si prostě myslela, že to začínalo daleko dřív a že vlastně to, že to začalo až nebo že vlastně takhle ty významné publikace a potom následně na ně reakce i mezinárodních organizací, že přišly vlastně až té polovině minulého století. Takže a ještě když k tomu připočtu to, že jsme žili po určitou dobu v systému, který bych řekla, že nerozvíjel tu obranu nebo tu schopnost obrany veřejného zájmu a kontroly obrany veřejného zájmu ve společnosti. A že se prostě tohle to je podle mě jeden z takových problémů, se kterými se doteď potýkám. Že i některé ty technické věci nebo i věci lidskoprávní se třeba už vyřešily, ale taková ta neschopnost bránit to, co je vlastně naším veřejným statkem, že se pořád promítá v našem životě a že vlastně je takový ostrůvek pozitivní deviace. My, kteří tady sedíme a někteří další, kteří bojujeme za ten veřejný zájem a že většina té společnosti buď nechce, anebo není zvyklá za ty zájmy veřejné bojovat, anebo dokonce ani ne za svoje zájmy. Takže opravdu to je o tom, že mnohdy nejsou zvyklí za to bojovat. Dále tady na jedné z těch z minulých besed zaznělo, že vlastně od nějakého určitého konstatování, dokonce takového, které není teda jenom nějakým objevem prostě jednoho vědce nebo jednoho pracoviště, ale je už to obecně podloženo řadou studií, tak od toho objevu, který má nějaký zásadní vliv na společnost, až do té doby, než vlastně je to promítnuto do politického rozhodnutí, že v průběhu ubíhá asi 20 let. Takže z tohoto pohledu vidíme, že řadu těch věcí, které se odvinuly, že opravdu, že ta společnost má nejrůznější mechanismy, jak to brzdí, jak už teda záměrně, anebo i z jiných důvodů. Dále bych řekla ještě, že mně se zdá, že je to zakotvení v naší legislativě, a to jsem právě očekávala, že tady bude nějak podrobně rozebráno, není zase veřejného zájmu, není zase úplně až tak špatné. Jo, že mnohdy se to do té legislativy dostalo opravdu v těch 90. letech. Já vím, že Ivan Dejmal vždycky vzpomínal, když schvalovali ty ekologické zákony, tak říkal prostě, jak měl, že za jeho působení měl vlastně rok a říkal, prostě ještě tohle musím schválit, protože předpokládal, že potom to půjde, už to se teda plně potvrdilo. Příkladem třeba, my jsme měli velice pokrokový zákon o posuzování vlivu na životní prostředí, který se týkal i koncepcí, což teda i z Evropské unie přišlo později. A také doteď máme zákon 114 o ochraně přírody a krajiny, který řekla, vlastně ta podoba jeho z těch 90. let se neustále zhoršuje. Takže ta podoba těch 90. let byla velice moderní. Jsou tam zakotveny řadu prvků, které umožňovaly životnímu prostředí ten veřejný zájem chránit a které v jiných zákonech nejsou. Příkladem je právě i ta kontrola České inspekce životního prostředí, která může být prováděna na ostatní orgány, která potom v jiných zákonech už chybí a která vždycky byla velkým trnem v oku, ale zatím ještě se nikomu
nikomu to nepodařilo z toho zákona odstranit. Stejně tak jsme tady slyšeli to zakotvení ve strategiích, takže jak bych řekla, že po té stránce by třeba samozřejmě, jak Pavel říká, někde prostě ještě to chybí, prostě nejsou tam termíny, není to dokonalé, ale jako z toho prvního pohledu bych řekla, že v těch legislativě, v strategických materiálech to je, ale prostě to potom není v té implementaci. A tady bych se právě zamyslela trochu, proč to vlastně chybí. Chybí, proč vlastně úřady nerozhodují tak, aby ten veřejný zájem hájili. To je taková ta moje část zkušeností, které bych převedla právě ze svého působení na České inspekci životního prostředí, kde říkám to působení na, jako ve funkci místostarosty je zatím krátké, je teda velice takové akční, ale nedává ještě úplně možnost takových nějakých hlubších závěrů. Nebo tady nechci říct, že ty závěry, které bych hovořila o úřadech, že budou nějak extra hluboké, ale takové, jak jsem, jako mě se to jeví. Takže ta otázka je, proč vlastně úřady ten veřejný zájem nehájí, veřejný zájem, myslím, na životním prostředí, kdybych to shrnula. Byť mnohdy v legislativě nebo na mnoha místech v legislativě je zakotven, například při přípravě územních plánů a i v zákoně 114 a dalších. Tady zase řeknu ještě jednu takovou věc, že bych se nechtěla zabývat tím, že to je nějaký zlý úmysl. Jo, chtěla bych se zabývat tím, proč vlastně k tomu nehájení dochází, i když prostě to je takový ten přirozený důvod. Musím říct, že pro mě to je i zajímavé téma, protože vlastně při svém působení jsem nepůsobila v funkci jako postupně jako experta, ale spíše jako manažera, takže pro mě je samozřejmě zajímavé, proč něco, co je v legislativě, ten úřad, který jsem řídila, nebo jehož část jsem řídila, nebo v současnosti teda neřídím ten úřad městské části Prahy 12, nicméně v určitých kompetencích prostě mohu do jeho rozhodování, teda ne správního, ale jiného zasahovat, toho samosprávného. A tady vidím právě veliký problém v tom, že vlastně my jsme, jak jsem říkala, ti, kteří hájíme zájmy životního prostředí opravdu v takové, vlastně v té současné situaci, opravdu v menšině. A že vlastně my se setkáváme ve svém okolí s tím, že ty zájmy, které my hájíme, tak jsou pro jiné na tom žebříčku priorit na jako daleko nižší místě než pro nás. A musím říct ještě tak, že když jsou to zájmy, které se týkají technické ochrany životního prostředí, tak tam je to ještě horší než v oblasti ochrany přírody a krajiny. Je vidět, že ti úředníci, kteří pracují v ochraně přírody a krajiny, jsou přece jenom se stýkají se skupinami nebo se svým okolím, které je podobně zaměřeno, takže vlastně v tom podporuje. Takže oni spíš mají potom problém ten, aby dokázali ten svůj rozhodování o tom, jaký veřejný zájem chrání, aby ho dokázali zdůvodnit tak, aby to protistrana pochopila. Když to ty úředníci, kteří jsou v oblasti technické ochrany životního prostředí, tak se neustále potýkají s tím, že nebo z mého pohledu, že vlastně to jejich okolí je úplně z jiného ranku a vlastně nechápe tu jejich obhajobu veřejného zájmu. Já bych to asi řekla na svém příkladě úplně jasně. Já jsem, nebo ne úplně jasně, to zákoní příliš, prostě bych to se snažila říci na svém příkladě. Já jsem vystudovaný jaderní fyzik a v určité době jsem po revoluci se rozhodla, že prostě tu profesi změním. Je teda pravda, že jsem nevystudovala výstavbu jaderných elektráren, což by ani nedopadlo dobře, jak jste viděli. Takže to bylo docela moudré rozhodnutí z mé strany, ale vystudovala jsem ochranu před zářením, takže vlastně něco velice podobného, jako je třeba ochrana systémově, ochrana před chemickými látkami, před hlukem a další. A
takže jsem se rozhodla v určité době, že přejdu teda do té oblasti ekologie, která se mi zdála bližší. A vlastně působením takových lidí, jako je tady Pavel Schremer, Jirka Fencl, Martin Říha, Eva Rychlíková, Ivan Dejmal a další, mezi kterými jsem se stýkala, tak vlastně se ve mně vyvinulo podle mě silnější cítění vůči ochraně životního prostředí, jako vnitřně, než by tomu bylo, kdyby se pohybovala v té oblasti těch jaderných fyziků. A myslím si, že bych se stýkala s Drábou a s dalšími, tak by prostě měla podobné názory a ani by mi to nepřišlo divné. Takže to je takový jeden problém, se kterými se na úřadě potýkáme, že vlastně ti úředníci jsou vlastně zakotveni v nějakých skupinách, kteří je ovlivňují. A u těch přírodně zaměřených je to jednodušší a u těch ostatních je to složitější. Ale takže to je takový jeden problém. Další problém je, že se opravdu vyvíjí, naše společnost, jak to všichni vidíme, se vyvíjí, prostě v těch 90. letech bylo poměrně jednoduché prosadit ochranu životního prostředí, jak jsem říkala, do legislativy i do praxe jsme dostali záležitosti, které byly téměř nevídané. Problém třeba byl, že jsme ještě neuměli úplně účinně, zvláště třeba na úrovni nevládních organizací prosazovat. A tam jsme zase hodně, jako společnost, hodně změnili, nebo hodně vyvinuli jako dobré. Myslím si, že nevládní organizace, které u nás působí, jsou teď už opravdu velice schopné, profesionální, efektivní a že myslím teď především ty hlídací psy a genderově korektně řečeno hlídací feny, jsou velice, velice schopné v tom hlídání státní správy a samosprávy. A to v těch 90. letech nebylo. To je samozřejmě ta zkušenost byla pouze u některých. Takže ten vývoj nastal vlastně tak, že v současnosti to, co my hájíme, ta veřejnost nevnímá jako takovou prioritu a uvědomuji si to jako prioritu, až když dojde k nějaké krizi. Vlastně to je trošičku podobné jako třeba jako v těch 50. letech toho minulého století, kdy vlastně první ty práce přišly na základě určitých krizí. Příklad krize znečištění ovzduší v Ostravě, kdy vlastně najednou se ukáže opravdu limit, který je daný Světovou zdravotnickou organizací, je tam v určitých dnech překračován prostě několikanásobně, že během celého roku jsou tam limity překračovány a že ty zdravotní důsledky, které zde jsou veliké, jsou takové, že je třeba udělat nějakou akci. Nebo pokud, a tady ten NIMBY syndrom je určitým způsobem pozitivní, pokud takzvaně někdo začne kácet za tím mým domkem. Tady musím říct třeba, co se týče ochrany přírody, já jsem se setkala i s takovými názory. Z toho je vidět, jak každý prostě ten svět vnímá jinak. Když jsem byla na besedě o klánovickém golfu, u pana Komárka, tak pan Komárek se zeptal, jestli nám ta jako krajina a vůbec to naše okolí příliš nezarostlo. Jo, jestli jako vlastně tý zeleně není moc. A jakože by bylo teda dobrý ji trošičku tak jako pokácet. A vlastně tímhle směrem išly, že jo, tehdy ty výhrady toho Forest Golfu, který chtěl vylepšit ten klánovický les, který prostě je hrozný, protože jsou tam samý nálety a prostě, no vůbec je prostě strašný a oni by ho tím golfovým hřištěm prostě významně vylepšili. A musím vám říci, že je jakoby téměř neuvěřitelné. Já jsem říkala taková blbost, to prostě nikdo tomu nemůže věřit. A nevěřili byste, kolik, my jsme tehdy vedli poměrně velkou kampaň, kolik prostě jednak i lidí, i dokonce nám zpřízněných lidí, jako který prostě něco s ekologií mají, říkali, no prosím, když jsme slyšeli ten les, který je fakt strašný, prostě strašný, tam vejde to volkový hřiště, to může vylepšit. A prostě novináři, kteří volali, tak vlastně ten začátek vždycky byl tady o tom, že vlastně se podařilo tomu Forest Golfu, tou PR kampaní přesvědčit, či jak ten les je prostě strašný a oni ho tím vylepší. Takže to je prostě takový jeden vliv, který i samozřejmě na ty úředníky, kteří mají rozhodnout, má vliv.
pak samozřejmě všichni ostatní úředníci na tom úřadě. Což jako samozřejmě, když jsem byla na České inspekci, tam to nebylo, protože tam všichni jsme byli takhle postižení, že jo. Takže tam to nebylo, tam to bylo, když jsme jednali s jinými úřady. Ale třeba právě tady na Praze 12, to je tak teď takový příklad konkrétní. Já jsem se až ve správním řízení dozvěděla, že se má, protože tam je British School, která chce prostě tam přestavat školu a chce tam dělat parkoviště a chce pokácet asi 5 borovic. A vlastně já jsem se o tom dozvěděla, až probíhalo správní řízení a přitom my, kteří tu budovu a ten pozemek, vlastní městská část. Takže my jsme měli možnost už jako dát ty podmínky, protože my budeme dávat, nebo v rámci správního řízení budou dány podmínky, že se to musí udělat jinak, aby se ty borovice, mimochodem velice krásné, které jsou asi 30 let staré, já vím, že ekologové nemají borovici černou příliš rádi, ale občan tento solitér ve městě velice vítá, mimo toho samozřejmě zůstává zelený i v zimě, takže prostě pro občany je to samozřejmě velice, velice pěkné. Takže vlastně úřad jednal s tou British School již při zahájení projektu, ale jednal odbor majetku a ten prostě napsal, že to klidně můžou pokácet. Sice tam napsal dovětek, že k tomu musí mít to povolení o kácení, ale on vlastně vůbec nezkoumal, jestli prostě my jako úřad, který vlastní ty borovice, jestli prostě chceme je pokácet. Jo? Vůbec se neptal nikoho jiného, prostě napsal, jaký borovice, prostě tam je potřeba parkoviště. A až teprve já, když jsem teďka přišla a prostě jsem zjistila, že se má kácet těch 5 borovic, ale už jsem prostě na konci toho klubíčka, které se mělo odvinout od začátku, tak vlastně teďka tím jsem zjistila, že vlastně tam je vyjádření odboru majetku a samozřejmě hned jsem si vymohla, že jakékoliv takovéto vyjádření, které by se dotýkalo životního prostředí, příště prostě musí být konzultováno s odborem životního prostředí, s tou samosprávnou částí a samozřejmě se mnou jako příslušnou starostkou. Jo, ale a ještě ten pan úředník, která, když jsem s ním o tom mluvila, říkala jsem, no ale ty borovice jsou hodnotný, jo, tak vyjadřoval takovou tou mimikou prostě ten určitý nesouhlas s tím a údiv, co na těch borovicích může být hodnotné. Tady musím říct, že ještě naše postavení je i složité v tom, že všichni ti úředníci ostatních úřadů, nebo ne všichni, ale řada z nich má jiné a i veřejné zájmy, které prostě jsou v určitém jako nesouladu. Musím říct, že jsem na to narazil na té konferenci o územním fórum na ochranu krajiny, kde se podílela i Stouš, kdy vlastně to nakonec tam vyznělo asi ze tří stran, že vlastně dokonce ten pán, který tam byl za lesy, tak řekl, to jsem rád, že teda slyším, že ty ochranáře přírody, že s nima bojují i jiní, nejenom já. A že vlastně teda nejsem osamocen, tak pro něj to konference měla tenhle pozitivní přínos. A tady je zase, že konflikt dvou zájmů, který se tam probíral, a to je ten zájem vlastně na té ochraně přírody a teda té udržitelnosti a zájem na vlastně na tom, aby určitá místa, která jsou památkově chráněná, vypadala podle památkářů, tak jak si to památkáři představují, což je taky prostě určitý veřejný zájem a vždycky prostě je potřeba potom najít nějaký kompromis. S tím, že opravdu je potřeba o tom hodně diskutovat, protože ten vývoj vlastně v té oblasti nejenom estetiky, ale i té potřeby společnosti je nějaký a myslím si, že a hodně teda samozřejmě záleží, já myslím si, asi kdyby jsme byli ve Francii, tak se dělají víc ty parky, takový ty versailleský, kde prostě je to všecko pořezané tak, jak to má být a že kontra zase ty parky anglické, kde vlastně to je více takové zvětšené. Ale že i ten vliv na to, jaký bude to jaké bude to rozhodnutí, že je důležité, jak se ta společnost vyvinula. Třeba pro nás teď, třeba jak já to vidím, je hodně důležité, že vlastně víme, a teď já to pořád říkám na té zeleni ve městě, která mi připadá taková jako proto hodně ilustrativní.
že ten pohled na zeleň ve městě se vyvinul a že my v současnosti vlastně vnímáme tu zeleň velice pozitivně z pohledu ochrany životního prostředí. Prostě, jak to tady zaznělo na, myslím, od pana Pokorného na těch minulých přednáškách, kdy vlastně ten strom je ta úžasná klimatizační jednotka, ale úžasná v tom, že on vlastně nikde to teplo neplodí, jak, jo, na rozdíl od klimatizační jednotky, že je to zachycuje znečištění ovzduší a další. Prostě tolik funkcí má vlastně my si ničíme naše plíce, naše klimatizační jednotky a ještě si myslíme, jakoby, že je to všechno tak nějak zadarmo, protože to tam samo narostlo. Jo, takže vlastně ten vývoj toho pohledu na zeleň v městě je rozličný právě v tom, že vidíme teďka, jak vlastně to město tu zeleň potřebuje. Takže ten veřejný zájem je, aby tam ta zeleň byla, i když třeba její estetická hodnota, třeba to je můj názor, jo, to není názor, ale přivnímám to tak, že řada lidí ve společnosti si to myslí taky, i když třeba ta její estetická hodnota může být třeba nižší z pohledu někoho, protože musím říct, že já jsem se odvinula tak dalece, že mně se líbí už i suchý stromy, poté, co jsem se dozvěděla, že v nich jsou dutiny a že v nich hnízdí ptáci, jo, tak kde uslyšíte ptáka v městě, že jo, to není tak, nebo jejich tam prostě jich ubývají. Takže vlastně ve výsledku, no ale některých druhů, jo, to je pravda, jako třeba strak a sojek, těch je tady spoustu, to jsem v životě jako dítě neviděla. No, ale vrabčáci a podobně, ty nám byly. Takže tím chci říct, že opravdu je to jako, je to prostě vývoj. Mě už se teďka, až jsem měla to období, určitý, kdy se mi líbily i ostříhaný tuje a podobně, teď už se mi líbí, hlavně když je tam hodně zeleně a nevadí mi, i když je tam prostě suchý strom a nějaká ta dutina. Tak, a teďka já bych řekla takový, ano, a takže úředníci ne někdy, prostě je to pro ně obtížný, prostě musí taky samozřejmě zachovávat nějakou kontinuitu. Takže je to někdy obtížný ta rozhodnutí udělat, ale udělají je. Hodně je podporuje i to, že vlastně už teďka je to vyčísleno, vlastně, kolik má ta hodnota životního, těch ekologických služeb, že už vlastně víme, že ta lípa stojí 400 tisíc, takže to parkovací místo stojí 20, tak to je nesouměřitelné. No. A tady bych řekla, že docela překvapivě, aspoň pro mě, já jsem byla asi u třech soudních jednáních a u dvou, která jsem si fakt, to bylo daleko horší, než jsem kdy předpokládala, že by to mohlo být. A takže je tady určitá judikatura, která právě naznačuje vývoj, který jako jde podobným směrem, jak o tom teď hovořím. A to je ať už ten mnou často citovaný rozsudek nejvyššího správního soudu, hypermarket ve Skluči kontra Stromy, slušně řečeno pro ty, co to neznají, prostě měl být změna územního plánu, kde prostě místo parku měl být hypermarket. A takhle to zastupitelstvo schválilo a soud řekl, že prostě přitom nebylo dostatečně vážen právě ten zájem na těch stromech kontra, tady to byl dokonce zájem soukromý. A že prostě to vážení toho zájmu neproběhlo a že proběhnout musí. A dokonce řekl právě, že ti úředníci, kteří mají popisu práce tu ochranu přírody, jsou toho tam od toho, aby chránili ten veřejný zájem. Což si myslím, že někdy si tak úplně neuvědomují. A potom naše vítězství za Českou inspekci životního prostředí, který teda teď nevím, těhle podmínek, jestli vám bylo všem oznámeno. My jsme zastavili kácení v Porubě, kde se chystala městská část pokácet asi 30 lip, v celkové hodnotě asi 35 milionů korun, podle toho, jak to tady pan profesor se jak ohodnotil. A my jsme to zakázali a prostě pořád se to převalovalo na těch odvolačkách a mezi tím nevládní organizace, která tam zastupovala občany, teď nevím, jestli EPS nebo Agnika nebo společně, se odvolali k soudu. A soud, teďka je to jako zjednodušeně, protože to naše, to, oni se odvolali proti tomu rozhodnutí, že se má kácet. A ten soud, krajský soud v Ostravě, dokonce krajský soud v Ostravě, což už je teda co říct, tak rozhodl, že opravdu tam prostě nebyly váženy dostatečně ty zájmy, že prostě ten zájem na těch stromech
je jednoznačný, že je třeba ho vážit, a to i za situace, kdy už je tam to stavební rozhodnutí. Takže to je v této fázi, nevím, jak to bude pokračovat, ale v této fázi je to docela významný rozsudek, který říká, že prostě ten zákon 114 tady prostě není jen tak, aby se řeklo, máte stavební povolení, tak konec a ty lípy pomácíme. Takže tím bych zakončila jako takovým aspoň určitým vítězstvím na té cestě k trvalé udržitelnosti. Děkuji. Tak, děkuji. Děkuji Evě Tyrové za průřezový pohled na problematiku, kterou se dnes zabýváme, a za uvedení konkrétních příkladů z její bohaté praxe. A ještě, než dám slovo Ondřeji Velkovi, tak jenom krátké zastavení. Když jsem připravoval tento seminář, tak jsem uvažoval o řadě souvisejících dalších věcí, například o nezávislosti moci zákonodárné, výkonné a soudní. Ačkoliv existuje zákon o střetu zájmů, jsem tedy neprávník, tak si tuto úvahu doufám mohu dovolit, tak je mi dodnes záhadné, či zařadil jsem to mezi záhady, proč poslanci parlamentu mohou být současně členy vlády. Tohle to se odehrává i na nižších správních a jiných úrovních, viz zákon o obcích, rada jmenuje a odvolává vedoucí odborů, čili moc, která byla zvolena ve volbách, fakticky rozhoduje o výkonu státní správy. Taková je praxe, řada z nás to může doložit. Teď na to samozřejmě není čas, ale domnívám se, že tento stav jako idealista by měl být velmi napraven a pokud možno brzy, ale nevidím východisko. Tak a teďko děkuji, konečně přichází na řadu Ondřej Velek, který má také dlouholeté bohaté zkušenosti, jak to chodí v praxi, státní správa, samospráva. Prožil řadu a prožívá řadu konkrétních kauz z Prahy 5, ta už je snad celoevropsky známá, a tak předávám slovo. Já děkuji za výhledné přijetí. Já jsem dal tomu podle instrukcí Jirky název, že by to mohl být veřejný zájem a rozvoj kvality života, udržitelná spotřeba, to zkusím vysvětlit, proč do toho míchám spotřebu z pohledu lokálního politika. Já jsem si snažil připravit včas a dobře, ale nakonec jsem, mám tady jakýsi recyklát, který vás rychle provedl, a když jste z toho měli nějak na úzevu, tak prostě řekněte. A protože tam bude mnoho snímků, které jenom volně se dají propojit možná v mé hlavě, ale doufám, že tady jsou fandové, tak to budou chápat. Já jsem si jinak vytáhnul z knihovničky Lidské hodnoty a společnost pohybu z roku 1994 od Trpěva Vrouška, první návrh strategie, kterou tady určitě dělal takzvaná Dejmalova nebo pana profesora Sejáka, pak byla takzvaná Moldánova 2005. A teďka strategický rámec jsem si rychle prolistoval, abych se v něm jako zorientoval, jestli už ta metodika toho smartu a toho pragmatického, to, co vlastně mě na, proč jsem se stal lokálním politikem po své složité dráze, prostě jako přitahuje právě ta vlastně jakási od toho globálního myšlení k tomu praktickému lokálnímu konání a podle jakýchsi pravidel, které jsou přesvědčivé. Proto to tahám místo velmi u nás asi známého pojmu udržitelný rozvoj, vlastně spíš tu věc udržitelné spotřeby, protože každý zhroucní, když slyší o konzumu a už vidí nějakou řízek nebo prostě svoje auto nebo a začne se diskutovat to, že pro tu svou plechovku auto potřebuje to parkoviště a ten strom má jít pryč a nastávají ty zajímavé konflikty, které vlastně pak ten lokální politik nakonec řeší. To nejsou liniové stavby typu dálnice a tunely přes kopce, ale prostě na té obci jsou to malá dramata a vlastně velice konkrétní a lidsky vysvětlitelné kolize těch různých mentálních vzorců, těch paradigma. Takže my, co jsme takový trochu ty úchylní snílci, tak samozřejmě musíme sejít z hora z toho kopce
té kvality života a prostě přeložit to do toho, no ale vy tady potřebujete vnitroměstskou rekreaci, vy tady přece by bylo dobrý, kdyby vám tady nejezdilo pod to auto třeba pod okny a podobně. Takže to říkám, proč ten zvláštní titulek není důležitý, ale spíš uvozuje ten způsob, jak vám to zkusím, jak vás zkusím přivést na Prahu 5 a vlastně s otevřeným koncem řeknu, co bychom rádi dělali. Tohle velká diskuze pro fanšmekry je, jestli máme pilířů 5 nebo 3 nebo 10, jestli máme 5 os a v ní chybí hodnotová osa v tom rámci, zrovna toho, kde si dávno Pavel Nováček vytýkal zrovna rámci, že tam není zdůrazněná ta etická osa. Tak tady Japonci, kteří náhodou odbírám jejich prostě nějaký maily, tak tam mají rostomle nakreslené ty věci v prostoru a čase, tu fairness, takovou tu bych řekl, vzájemnou toleranci nebo férovost a zvažují i různé diverzity a kapacity a zdroje a nad tím se vznáší takový růžový pro vás načervenalý prostě obláček té kvality života, která vlastně stojí na těch hodnotách, které všichni tušíme, ale prostě se špatně měří a tudíž jsou vlastně těch pragmatiků prostě přehlížené. Oni když pak ještě ty Japonci si to takhle ty čtyři pilíře v roce 1990, v roce 2005 jako dali do takového grafu, tak vlastně zjistili, že se jim to trošku zcrkává ten well-being nebo ten celý model té udržitelnosti, že nejsou moc spokojení a jediné snad lépe chrání přírodu po té své době, co tam měli. Tady je jiný zase model, který také zase v praxi lokálního politika bych otočil, protože jak vidíte, tak v podstavě máte ty nejvyšší hodnoty, demokracii, bezpečnost, zdraví, edukaci, kulturu, kvalitu života, vzájemnou důvěru, stát práva, rozvoj lidských hodnot. A někde nahoře máte tam tu ekonomiku, tom třeba možná úzkém slova smyslu. Takže já vždycky mám hrozně rád, a on se to špatně maluje, kreslím ty pyramidy obráceně, oni prostě na té špičce nechtějí stát. A podobný model je stejně jako s distribucí moci, že vy máte prostě silného starostu, relativně silnou radu a relativně slabé zastupitelstvo, když to je na té komunální politice, a je to jeho poradní orgány, dokonce poradní orgány, které máte ze zákona, by vám měly vytvářet taková tykadla do mezi občany, tak ty paradoxně mají špatné jednací řády, nemají prestiž, nemají mandát a prostě se všichni sledují to, co říká pan starosta. My jsme si to zažili, asi to je extrémní případ, nicméně ta mentalita, jakož nechte to koněvi, má větší hlavu, nebo prostě nemít problémy, je silná a trošku tu lokální, nebo obecně jde o demokracii, prostě kazí. Problém politiků samozřejmě je zase graf, že prostě jak bylo to NIMBY, že nenávím dorečku, tak je taky NIMTO, což je not in my term of office, což je ne, pokud jsem ve funkci, to znamená to okazování za 4 roky to bude řešit někdo jiný. Ono je pak ještě další, že ten NIMOP, nestrkej mi nos do mýho obchodu, ale prostě těch akronymů je víc. A tady vidíme teda to, co všichni víme, a zatím se nepodařilo vytvořit vždycky paralelní orgán, to je to, co vlastně zdůrazňoval Pavel Šemer, že vlastně důležitá je ta struktura, která funguje nezávisle na tom krátkém politickém cyklu. To znamená, ať je to fórum udržitelného rozvoje, který naprosto zdegeneroval a vůbec neplní tu vlastně roli stakeholders, který by tady udržovali nějakou kontinuitu vlády od vlády. A prostě pak je to v rukou takových konzultačních vlastně menších skupin a vytrácí se ta kontinuita, což právě potřebujeme pro ochranu prostředí. Tohle je roztomilý graf, který vám rychle procvakám, to je jenom o tom, že v sektoru udržitelnosti a stejně tak určitě Praha 5 a Praha je silně neudržitelná, stejně jako celá zase naše zatím počínání na tom světě, pardon, já to ukážu, kdybyste se na to podívali, mám tady tušku, tak v tom pravém horním rohu je ten sektor, kdy máme malou stopu, krásný. Tak můžu tam už publikat to znát. Tadyhle někde v tomhle, tam by bylo ideální, kdyby lidstvo bylo, protože by mělo relativně nízkou ekologickou stopu a obrovský vlastně ten index rozvoje. A bohužel ta trajektorie je, že tady odsad někde z těch nízkých ekostop prostě to lidstvo se posunuje do konzumních vzorců velkých jako zemí
A vlastně zatím je to vydáváno jako model rozvoje a samozřejmě je to velmi závislé na tom ropném bohatství, které nás takhle usměrňuje a prostě až nebude možná nějaký přechodový stav. Takže to jenom zmiňuji v tom, že i my jsme součástí problému jako Česká republika a samozřejmě ta argumentace, co je ekologická stopa, třeba na té radnici, řekněme ze 45 zastupitelů, jí může chápat třeba 5, ale to neznamená, že se to... Já si myslím, že nepodceňujeme, že lidi jsou chytrý, ale druhá věc je, jestli to chtějí přijmout. Oni to chápou, ale druhá věc je, že vlastně to je pro ně naprosto protichůdný paradigma a vy vlastně musíte zvolit nějakou jinou argumentaci. Samozřejmě lidi slyšejí na to, že chtějí být, já nevím, spokojení, hodně dlouho žít a mít malou ekostopu a prostě, že by rádi žili tam, kde se nebojí a podobně. A to už na té obci, to už se docela dobře vysvětluje a samozřejmě ne všechno vyřeší kamery proti výtržníkům, musí se prostě na to jít trošku možná jinak komplexnějc a složitějc. Tak to jsem se vylhal z konceptu udržitelného rozvoje ke konceptu udržitelné spotřeby, což jsem jako chtěl říct, že vlastně ta obec je svým způsobem, nebo by mu to mohlo vám pomoct, nebo pokud jste v roli, někoho přesvědčujete, tak prostě používám mluvit hodně o konzumu, to je docela není úplně marný. Ty hráči jsou tam jasní, že někdo to může dát regulací, což je spíš ten stát než ta obec. Každý z nás se může trošku měnit a podniky slyšejí na to, že z méně udělat více, to je takový prostě to paradigma od UNEPu. Takže to jenom jsem tady zmínil, že těch argumentů, že to není jedna spotřeba, je mnoho spotřeb, jsou různě uchopitelný a přes ten udržitelný život prostě se to dá dobře, jako brát, že potřebujete čas na klid, prostě to znamená nějaký prostor, kde nic není, ale je to spotřeba vlastně vašeho privátního sklidnění a to je taky, to má vysokou hodnotu, aby takovýhle prostor prostě v obci byl a ne všechno, aby byly cinema, prostě nějaký zábavný továrny, kde prostě člověk je masírován, ale prostě, že potřebujete někam dostat pěšky a podobně. Tak, tohle už jsem říkal, tohle je roztomilá věc, kterou taky ukazuju v této věci, protože je spousta protihráčů i proti té státní správě, i kdyby byla jakkoliv osvícená, protože ten zájem je zbuzovat vlastně ty tržní očekávání a nejlépe jsou navoditelná u lidí, kteří jsou frustrovaní. Takže vlastně tady je takový vzoreček, že si očekávání proti realitě prostě vytváří ten zdravý poměr toho uspokojení a v případě, že někdo s tím manipuluje různými indukcemi, tím, že prostě zbuzuje touhy nebo nabízí nějakou novou službu, která není rozumná, tak to prostě samozřejmě konzumenti na to se nalepí a mohou rozškodit. Tak to jsou ty věci, ještě pořád nejsem na Praze 5, ještě pořád plujeme ve vzduchu. Jenom tím se snažím říct, že zase ta diskuze s těmi protihráči, a jsou to partneři, prostě by měla být maximálně férová, protože říkám, myslím, že vyznával teorii, že nikdo není rovnou špatný, prostě každý je tak špatný, jak mu okolí dovolí. A že je dobrý, aby prostě i zdánlivě naivní argumenty prostě zazněly na těch veřejných fórech, co jsou prostě ty jednání, ale hlavně ty poradní orgány. Tak a tady samozřejmě to všichni víme, je prostě to, myslím globálně, ale je někde nějaká vrstva, kde může něco ta moje obec dělat. Ona nemůže úplně nic moc, že je napojená horizontálně nebo na spoustu produktovodů, na spoustu vazeb dopravních vertikálně politických rozhodnutí a penězovodů. Takže samozřejmě ta obec moc nemůže, ale něco může a to je proč vlastně se to mírá některé věci usměrňovat. Tady je to jako anglicky, ale v principu bychom si řekli, nebo aspoň tak já to vnímám, že pro tu argumentaci mluvím třeba i o spotřebě času, to jsem už řekl, nebo prostoru, samozřejmě materiály, ta obec taky otáčí určitý materiální věci, tohle je hodně obecný, může nakupovat potraviny bio nebo podporovat biotrhy a podobně, může si udělat audity energie ve svých budovách a podobně, může podporovat, teďka třeba je začíná vejprat ze šláger elektromobilů, takže se trošku některý můžou ty
obce nebo ty městské části jako na tom zviditelňovat. A samozřejmě dá se hovořit o konzumu informací, nejenom tý zábavní, ale i tý informační, což je zase téma pro podporu nějakých ušetřilejších forem trávení volného času nebo sebevzdělávání. Praha samozřejmě, to je známé velké téma, to územní plánování a ty excesy, které tady jsou, prostě developerů přijít, postavit, prodat, zmizet a vlastně bez jakékoliv odpovědnosti, co tím pak ta obec bude dělat, jak to bude dál spravovat. Takže to samozřejmě teďka, řeknu třeba z Prahy 5, zdá se, že se tam hovoří o zřízení jaksi role možná jako vícehlavého a hlavního architekta městské části, protože ty, co jsme tam měli, tak řekl za Jančíka, tak jsou hodně ohnutí a buď byli donuceni, nebo prostě často právě takovou tou metodou, že úředník proráží občanskou opozici jako první a za ním jde ten developer a ten už to staví, tak podle tohohle modelu se takhle ty lidi často chovali. A říkám, při přímé diskuzi pak se ukáže, že třeba měli svázané ruce, že byli ohrožováni, že na existenční a podobně. Tak to jenom k tomu, co tady je spotřeba prostoru. Tohle je ta klasická věc, že taky vedeme diskuze, jestli ubereme na Plzeňské jeden jízdní pruh, nebo už se tam umral a nabídl se prostě autobusům a cyklistům a samozřejmě podle zásady, že kdo, bych řekl, zužuje silnice, zbavuje se aut nebo odebírá parkovací místa, prostě aby přišli do toho veřejné diskuze i ta témata, nejenom tak postavit rychlejší a širší silnici, která pak se zaplní autama, protože se tam nacpou, protože to je pohodlný, ale prostě aby byly některé oblasti třeba špatně průjezdné nebo zjednosměrněné nebo prostě se šikanou, anebo některé pruhy vyhrazeny pro dopravu, která je šetrnější. No. Takže to je velká diskuze zase okolo mobility, můžu říct cyklogenerál, pěší generál, potřebujeme teď právě hromady. Něco se nakouslo, ale není to ještě v žádném systému. To je ten energetický audit, to jsem chtěl jenom zmínit, že obec má v ruce, my jsme tam měli nápad, že budeme stavět nějakou solární energii, elektrárničku na nějaké mateřské školce, myslím, že to šlo nějak pod koberec. Zkusíme prostě, co bude možné jako dát rozumně do procesu, ale nemáme tam příklady, ale když projednáváme dokumentaci při územním řízení, tak se ptám těch architektů, jako jestli ten barák je lepší než právě nezbytná norma, jestli prostě je to nějak jako progresivní věc. A často se teda jako vlastně řeknou, že to o tom ještě nepřemýšleli a že vlastně tam ta ambice stavět nějaký opravdu progresivní není ještě. Takže možná, že pokud by se to dobře pojmenovalo a řeklo, že to jako rádi na Praze 5 uvidíme, nebo se připravovala nějaká ta výstavba, máme, že nemáme dost nízkonákladových a malometrážních bytů a to je určitě věc, kterou bude muset Praha 5 řešit, no a myslím, že je řada dalších obcí, prostě pro lidi, kteří nemají na velký byty nebo drahý byty. Takže ty baráky už by samozřejmě měly být navrhovány od samého počátku jako nízkonákladové a ideálně teda pasivní nebo nějaké vymyšlené. Tak to dáme, tohle je tvář, kterou jsem si půjčil z respektu, jenom aby jsme na ní nezapomněli, protože jak to říkal Ivan Vyskočil v nějaké své budouce, Kusej, který měl, že Kusej byl talent, který vždycky nějakou myšlenku rozvedl do stran, až prostě tam nebyla jedna myšlenka, ale dvě myšlenky, pak byly čtyři myšlenky, pak bylo osm myšlenek. A jednou dali Kusejrovi příklad, aby hovořil sám o sobě. A Kusejr, to bylo jeho smrt, protože se začali prostě se dělit a to a dneska míří miliony Kusejrů kolem nás. A já jsem jeden z příkladů, protože také rád odbočuji. A samozřejmě miliony Jančíků míří v prostorem českého státu, protože je příležitostí ještě dost, je to talent a říkám, bylo zajímavé se s ním setkat. A já to říkám, protože zase teďka je otevřené časové okénko pro vás jako občany na svých městských částech, kdy u nás je to naštěstí, musím zaklepat a možná, že i právě 12, prostě lepší, že se podařila, vlastně už se na to ty podnikatele jiného typu ODS nemohli dívat a prostě přes stranu TOP mocně zvítězili relativně, pak tam už se stavili nějakou majoritu.
A teďka jsou to spíš úklidové práce, audity a podobně. Nicméně doufejme, že říkají, že někdy kolem března by předložili takzvané prohlášení Rady městské části, což je dokument vlastně takový koncepční na ty krátkou dobu. A já tady jsem naschvál jako vypíchnul to, jak vypadala struktura těch slibů pana Jančíka, které byly prostě na papíře naprosto jako si nedochytatelné, protože tam to nebylo podle té metodiky SMART, protože to nebylo ani měřitelné, ani bych řekl adresné, ani spojené s financemi, ani s mandátem, a byly to takové nedokonavá slovesa, že budeme sledovat další možnosti rozvoje Prahy 5 a podobně. A kromě toho tam byly samozřejmě i čertová kopítka, že třeba, jak si vidíte z jednoho kapitola 13, prostě oblast kontroly prostě zmizela za poslední vlády, kterou já jsem zažil. Takže prostě jaksi už tam nebyla, že kontrola patří opozici a podobně. A já teďka jsem jakoby odbočil od veřejného zájmu a udržitelného rozvoje, ale já se vlastně snažím vás přesvědčit, že vlastně tyhle ty velký pojmy, veřejný zájem, my jsme prostě museli je učit, protože třeba naši kolegové, když řekli, no tady budeme prodávat obecní pozemek, my jsme se ptali, v jakém zájmu to je? Je to zájmu obce? No pane, ne, on ten člověk to chce koupit. Tak jsme prostě řekli, no ale pozor, to je prostě městský pozemek a jako bych řekl, kapitál obce by se neměl měnit na peníze, které pak po zlikvidění zmizejí v nějakých zábavných věcech. Takže tam právě ten pojem veřejný zájem, dokonce jsem byl tak drzý, že jsem prostě říkal, že opravdu bylo potřeba pro některé typy politiků dělat semináře o veřejném zájmu, protože to je velmi složitý. To se dělá v tom místě, kde selhává trh. A jako z principu, jsou tam monopoly, nebo jsou tam různé vlastně věci, kde soutěží nerovné subjekty a my chceme, aby prostě tak tam ten veřejný zájem třeba jako poškozuje ty jiné principy svaté o svobodě, o neviditelné ruce. A podobně, takže tam je, to není opravdu zase slovo veřejný zájem, vy jste asi musel říct přesně, je to třeba zelení a možnosti vnitroměstské rekreace pro určitý lidi, kteří nemají chalupy a nechtějí jezdit za Prahu, tak prostě, aby mohli se rekreovat a dobře třeba každé odpoledne, ne každý nevýjíždí. Takže ten veřejný zájem opravdu a ten udržitelný rozvoj prostě pro některé lidi byl velmi nepochopitelný z té minulé garnitury, která dneska je v opozici naštěstí. A pak tam byla taková čertová kopítka schovaná samozřejmě, že jednou v tom z těch starších, ještě bych řekl demokratičtějších prohlášeních rady bylo, že umožní publikování názorů v nějakém zpravodaji, a v tom dalším bylo jenom, že slibujeme, že zpravodaj bude mít tu lepší grafickou úpravu. Jo, takže už to je poměrně velký posun, jak se vyvíjí taková ta zábavná demokracie, a to si myslím, že je také dobré, protože my jsme na to zvyklí z těch nevlády být jako v tomhle strašně na tohle citlivý, že se s námi manipuluje. Jako bych řekl, že veřejný zájem, a teď jsem u toho slepence té prezentace, prostě demokracie základ, prostě transparence, participace, komunitní plánování, férová věc, kdy nejsou termíny včera, ale prostě jsou před náma, kdy prostě když se nedomluvíme, tak se musíme domluvit znova, jo, prostě různý omezení střetu a vlastně jako příležitostí ke střetu a férový jednací řád. Já jsem se přiznám, že ve své uchylnosti jsem se tomu jako věnoval. A prostě protože jsme měli ty jednací řády, kde přesně nebyl ten smart, nebylo jasný orgán, jak si kdy jedná, kdy předtím poskytne informace, aby mohli všichni měli srovnanou informační základnu a kdy potom je z toho zápis, který samozřejmě veřejný. Takže už tyhle ty triviální pravidla, které by vám prostě připadaly, že není možný porušovat nebo že to je prostě trapný, tak jsou podle mých zkušeností prostě flagrantně porušovaný a jak si vědomě a lidi jsou v tomhle smyslu z ovce, prostě ukončování diskuze na první mávnutí a podobně, že rozprava prostě neběží pod záminkou, že musíme být efektivní a podobně. Takže my jsme po těch zkušenostech, tady je Jan Liška z Řepory, právní, já a ještě další lidi, samozřejmě to byla práce spousty lidí jako pod náma, na kterých jsme stavili, udělali takovou novelu. A tam jsme právě chtěli ten veřejný zájem dostat do těch hlavně těch procesů. A ještě jsme se vůbec nebavili, jestli budeme skácet strom nebo ne. Ale jenom, aby vůbec byla možnost se bavit o tom, jestli se kácet má nebo nemá, nebo jaký jsou ty zájmy a podobně. Takže
Tušíte, o co jde, prostě mediokracie funguje a na těch radnicích protékají těma zpravodajem a přezve předtiskový zprávy, rady, u nás máme i televizi, prostě protékají poměrně značné peníze a je potřeba, aby to bylo regulované, protože bohužel, říká pan Kužílek, protéká v této oblasti za jaksi každoročně údajně jako přes obce, stejné peníze, jako se jako vydávají strany jednou za 4 roky na kampaň. Takže ty peníze nejsou malý. Samozřejmě jsou jiný peníze, ale je tam spousta věcí v těch zpravodajích jiného než jenom politického, ale právě spíš vidím obrácení, jsou spíš ty depolitizovaný až tak, že už se tam ani nedozvíte nějaký názory v tom zpravodaji, je to spíš takový vás zábavný časopis paní a dívek, pánů a chlapců. Prostě a nenese to tu věc, aby se lidi zajímali o svoje lokální prostředí. Takže tady právě ta demonovela má být tři pilíře. Jedna věc jsou ty tiskoviny, druhá věc je ta transparence a podobně, jako má třeba sněmovna, aby prostě zápisy a všechny věci byly na webu. A tam je ještě důležitá věc, aby jsme si zvykli na to, že ten, kdo mě kontroluje, není můj nepřítel, ale že to je vlastně člověk, který koriguje moje chyby a v podstatě tam je legitimně a příště třeba on bude, jako se nám tady stalo, on třeba bude mít zase tu rozhodovací starost. Takže tady to vidíte, já to ještě jednou tady ukazuju, rovná soutěž názorů zájmových stran, protože obecně prostě opravdu u nás fungovala čistá cenzura a musím psát, že chci, aby mi tam opravili něco, co u mě někdo tvrdil, ale byla to pravda, měl jsem pro to argument a řekl, že ne, že redakční rada odhlasovala jinak. Jo, takže stejně tak by to jsem proto, aby... Jsem taky proto, jak jsem už říkal s tou pyramidou, já prostě spíš jsem zastáncem té široké jako demokracie než osvíceného jednoho starosty, takže zase ten výbor by neměl být výbor zastupitelstva a ne komise rady, což je tradiční věc. Takže tady to dáváme do té novely zákona. Jenom dám, jsem to už říkal, prostě nestihla se protáhnout sněmovnou ještě v době, jako by tam byli naši kolegové, ale nicméně ty myšlenky plujou a uvidíme, jestli nějak ještě prolobujeme. Demonovela otevření poradních orgánů, zase tradiční věc, že vlastně experti na některých radnicích můžou chodit třeba do, nebo jsou na najmenování do těch poradních orgánů, u některých ne. Zrychlení odpovědí, zase mělo by být zákonně, že prostě to zrychlení je není důvod, aby vám odpírali nějakou banální informaci dlouho. Nemluvě o tom, že by většina informací měla být z radnice na webu. Zveřejňování zápisů, to je triviální věc, my jsme to prostě museli dělat jakýmsi tlakem a prostě stálým otravováním. Nezávislost kontroly, to jsem říkal, omezení střetu funkcí, prostě my jsme nějaký paradox, že v kontrolním výboru byl člen rady, jo, prostě absurdistán, poteprve po určitých regulacích prostě jako couvli, tak tam dali aspoň majoritu svých lidí, aby prostě kontrolní výbor byl ohradný. A tak dále. Takže to jsou takovéhle věci, které jsem chtěl zmínit v tom, že bez těch pravidel, že jsme, když jsem jako jezdil třeba jako nějaký vyjednavač, tak jsem se vlastně, co nám vždycky jako říkali ty citáci, říkali, no vy máte výborný ty normy, já nevím, nějaký limity a tohle, ale máte špatný ty procesy, protože vlastně ta úcta, jako ta diskuze nebyla trénovaná, bych řekl, od mateřské školy, jako v britských školách nebo něco takového, člověk musí si postavit a musí říct, že já s tím nesouhlasím, nebo já vás teďka přesvědčím. A to je vlastně dlouhodobá věc, prostě pak ty mentální vzorce jsou takový, že se jako mlčí, ale doma si můžu říkat, co chci, že jo, ale svým způsobem neumím hlavně vést ten proces. Protože vést ten proces znamená, že musím být opravdu dobrý manažer, já sám zrovna nejsem, musím vědět ty termíny hodně rozvrhnout a prostě krok sum krok, třeba přes princip, že jo, těch zpětných vazeb, že musím podávat půlroční zprávu, což třeba podle zákona musím. Takže já jsem to takhle možná trošku jako rozpovídal, ale když se podíváte na tu regulaci, kterou jako se vyžaduje od obce, tak obec, zase jsem se tady vzal nějaký lejstra, nebo agendu 21, nebo to, co dává ministerstvo jako vnitra vlastně novým zastupičům, tak prostě jim dá takovýhle manuály.
tak tam se moc o tom udržitelném rozvoji v té podobě, jaký chemicky čistý, nedozvíte a nepředpokládá se to. Předpokládáte si, že to budete prakticky tam 4 roky šmudlat a vlastně, že se z vás stane ten univerzální diletant, který je jako schopen reagovat na všechno, být naslouchací a zároveň, ale měli být jako vnímavý, to tam ta příruča k tomu vede, jo. Ale to, ne, že a to já jsem optimista nebo naiva, ale prostě si myslím, že nic jiného nám nezbývá. Já znovu se vracím k těm procesům, to se velice špatně vynucuje, protože to vždycky někomu přidělává práci, nějaký sekretářce nebo nějakému prostě vedoucímu, že musí držet prostě diář, musí posílat včas pozvánky a podobně a je to věc náročná. Říkám banalitu, ale je to prostě strašně důležitý. Takže samozřejmě radnice může spotřeba chápat jako udržitelný život nebo kvalitu života, může ovlivnit, měla by to osoba přítelem, to věcí je možný, když je radnice osvícená, tak prostě se může takzvaně předvádět, že má první elektromobil jako radnice 13, kde je pan Vodráška, náš už to nestihnul pan starosta. Jo, takže tím chci říct, že i ty modely jako tý progrese se dají vlastně i v tomhle systému vlastně nudným nějaký samosprávy a úřadu prostě dělat. Ty věci prostě už tady neříkám nic nového, ty už prostě jsou stejný, jsou tam prostě nějaká síťová struktura na té obci, ty lidi se relativně dost dobře znají a opravdu ty nástroje, které umíme z nevládek, se velice dobře dají použít, když se vedou férově, prostě ano, tady je prostě zájem na zastavění nějakého mokřadu, tak prostě to můžeme takhle nechat, ve veřejném zájmu je, aby ten mokřad nebyl stavební parcelou. Máme tady spoustu na Praze dvě brownfieldů, který budeme rádi, když se zušlechtějí, ale pro luky nebo nástavby, na startovací byty, všechno se jde domyslet, ale musíme prostě si říct, že na zelený louce se nestaví, staví se na hnědí. Jo, takže tím jenom jsem chtěl říct, že ten veřejný zájem jako je opravdu, ten seminář jako by byl dobrý, ale neměli jsme se to povídat tady my. Jo, je to prostě bohužel, to je ten problém, že opravdu na těch radnicích je potřeba si pozvat ty odborníky z jiného města, jak se říká. Ať to jsou ty agenda 21, nebo Praha Libuš má teda agendu 21, nebo jsou různý, byť mnozí říkají, že to není až tak ono, ale prostě je to lepší než nic, aby se trošku ty Prahy jako městské části dostaly jako do soutěže. Jo. Takže prázdná obrazovka, nic objevného, jenom vlastně trošku jsem snažil naznačit, že po těch 4 letech těžkého mače, kde se teďka prostě přelaďujeme a musíme najednou vysvětlovat našim spolubojovníkům, že sorry, ale už přestaň s jednoduchou kritikou na Jančíka, to jsme byli všichni rádi, a teďka prostě začínají bolet ruce. My teďka potřebujeme nastartovat ty procesy, které se budou jmenovat prostě program, já nevím, založení geoparku, když to přeženu, jo, Prokopského údolí, že ty spojenci tam jsou, v Řeporí, ve Slivenci, Jana Plamínková a podobně, na 13. Zuzka Drhová, když není u moci, tak prostě můžeme se o tomhle bavit. A je to nějaký program, jako bych řekl, ochrany nějakého skvostu. Druhá věc je zase program, že jo, rozvoje a ochrany vnitroměstské rekreace, a tam vevnitř máme ty malé zahrádky a tam vevnitř máme nějaký tyhle ty lepší parky, které prostě se dají používat. Takže tím si říct, že ty programy, to už já tam neumím, tak strategické plánování, jako říká Pavel, nicméně tuším, jak to pojmenovat, ale hlavně to budeme muset prodat těm našim spolubojovníkům, který prostě nechodí na takovýhle táčky. Těm to bude muset jako stačit pod nos a pomocí někoho jiného. No. Takže to je jako hlavní misionářská činnost, že vlastně na zelené úřadování prostě si zkusíme zkontrahovat step nebo nějaký ekoporadny, aby tam přišli udělat nebo nějaký ten energoaudit, protože když se zeptáte přímo těch úředníků, tak vy je vlastně trošku obtěžujete, že jo, vy tady vyměníte žárovky, to je ta prkotina ještě navíc, ale vy se řídíte boiler, který z kterého teče horká voda, jo, protože tam teče těch 1000 kW prostě za půl hodiny.
dohromady. Takže, prostě, takže to jsou ty věci, které ty úředníci tam jako dlouho, jako bych řekl, neslyšeli tenhle ten typ zadání, slyšeli jiný typ zadání a teď se to jako bude muset po srsti, nějak rozumně po srsti, samozřejmě cukr a bič, ale jako se to bude muset zavádět. Takže to je taková výzva, jako nevím, jestli to bylo záměrem dnešního semináře úplně tvýho, nicméně ten lokální pohled na tu věc, kterou nedělá velká regulace, ale dělají to ty malé pravidla, jestli to tam opravdu není to dáno zákonem. Jednací řády a příprava komunitního plánu není nikde napsaná ideální věc. A je to jenom otázka té vůle a vlastně toho tlaku té veřejnosti na ty politiky, toho rozumného tlaku, jo? Že prostě, aby to ty politici ještě byli schopni schroustat. Jako, jo? Takže to je taková tečka za tím naším případem. Dobře. Pár poznámek. Především děkuji Ondřeji Velkovi za jeho příspěvek, za jeho prezentaci, když pojal jak věci z obecného hlediska i v souvislosti, které do té doby diskutovány nebyly, tak také v konkrétních případech. Znovu jsem si vzpomněl, protože prostředí nejmenované Prahy 5 znám úměrně, co to vlastně znamená v praxi soukromé vlastnictví veřejných funkcí a jak výskyt deprivantů v organizacích nebo v rozhodovací sféře dokáže negovat, znehybnit a poškodit nejenom místní komunity, ale v podstatě navádět takový ten proces nebo to vnímání naučený bezmocnosti a klesajícího zájmu o věci veřejné. Čili je nutno poděkovat každému, kdo se v té věci angažuje. A takže ještě jednou děkuji. A ještě prosím poslední poznámku, prosím Ondřeje Velka, jestli by poskytl Stuži svoji prezentaci. To je takový recyklář, že samozřejmě. Dobře, děkuji. A teď prosím konečně diskuze. Hlásí se Ondřej Zeman. Tak pan první věc. A možná jsem ukázal členku Rostýské matázu. Možná jsem už viděl, možná, že jsem nestačil tady přečíst, ale v pořádku. Ovšem, jak naznačoval, jsou celku na nic, pokud nejsou lidi, kteří by to realizovali. To je taková asi první věc. Druhá věc, strategie udržitelného rozvoje či života, můžem to na obojí, možná to trošku vyšší, ale ne za stolik. Vyjaduje především celostátní či spíš celosvětovou koncepci. A co se tam nehrozí? Při obrovské rozdíl, které jsou mezi zeměmi a vztahy, kde ty vyspělí vodírají ty rozvojový, tak jak se to je spolivá cesta do pekla, když to řeknu stručně. A to už nemluvím o těch špičkách, jako jsou války, například kvůli ropě a mnohé další, ale zůstaneme na úrovni České republiky. Bylo řečeno správně, že jsou tři základní pilíře, sociální, ekonomický, ekologický. Budu si jich představit víc, to je možná, když tamhle, když si vedete v USA, vedete o ten, okolo asi ten úřad s těmi asi 150 lidmi, tak chápu, že rázem byl první pilíř bezpečnost. Konečně Američané ten nakoupil asi za 20 miliard různých bezpečnostních zařízení a HDP se o to zvýšil, když to řeknu stručně. Ale nejde o ten počet. Problém je v jednom, že tady, když jsme přijímali takové ještě první strategie toho roku 2004, byla připravena nic moc, byla vážně ještě ten materiál, co byl navržený, poškozené rezorty, který se tam prosadil co tak, že spolu byl materiál velice špatný. A v podstatě koketoval s ničením sociálního plíře rozvoje. Říkám koketoval, nebyl tam tak úplně jednoznačný. Co se z toho uskutečnilo nic moc, to nemusím vysvětlovat. Čemu nás neukoupal Brusel, případně se nevybojilo naše ekologie, včetně nás tady, tak jako to nebylo. Říkám to trochu zjednodušeně, ale asi tak. Nyní máme zhruba rok starou novou strategii, která je ložena na likvidaci sociálního plíře. Podepsali se na ní bohužel i zelený. A v podstatě nazývá vůbec vaně, co chtěli rezort, to se tam jaksi nadspali a to tam jako je. Bohužel tak to, jako to vypadá, takže kdybychom ji neměli, možná by to bylo lepší, aspoň by se nekompromitovala, ale není celku podstatný o tom organizační zabezpečení, který mluvil Pavel, to už je taková pralička navrch, ale taky něco jako naznačuje. V roce 1990 byla velká deprese po vítězství Václava Klause rozbití Československa. Tak jsem tak z žaludku psal jakousi knížku Ekonomický základ privatizačního rozvoje. Pak jsem ještě nějaké roky piloval díky Pavlu Nováčkovi, v roce 2002 vyšla
celku, že by objevil nějak praxi, dokonce i veřejný diskuze, nevšim jsem si. Možná jsem to podal příliš málo srozumitelně, možná jsem šel příliš důkladně, nevím. Pak jsem tam slovo v řadě zásad, které myslím, bychom se mohli shodnout i dneska a nejsou většinou nějak moc pochybňovaný, počet razantními úsporami energiemi, nutno tlumit hypertrofii dopravy a prosazovat šetrnou železnici a MHD, nikoliv silniční dopravu, děje se přesně opak. Integrace externalit, je to na papíře, celku nic se do těby nepostoupilo, rozhodně nic podstatného, spíš často se dělá i protisměrné kroky. Bohužel takhle jako to vypadá. Byla tam řečena jedna zcela nesprávná věc, že zákonitě roste objem dopravy. Když se podíváme na objem nákladní dopravy, přepravní výkony v kilometrech, my jsme v roce 89 a 2000 stejné. A v loňském roce jsme měli zřejmě nižší, ten loňský ještě není tam známý celý, tam jsou tam ty 3/4. Není to pravda, už našel trojskou přesunout železnice na silnici, případně z vody na silnici. A v tom je ta strašná tragédie. Protože ono těma automa se dá dobře dál prospět, tam je HDP, ovšem současně to ohromný destruent nejen životního prostředí, taky veřejného zdraví, urbanismu a tak dále. Bohužel nejsme schopni s tím dělat téměř nic a často s nás stimulovat šetrnější auta, dále zvědňují slunečně kroky proti železniční. Bohužel takhle to vypadá o stavu tragickým stavu současných dopravní podestat ani nemluvě. Jo? Dopravní superkoncepce se nestojí silnice 2. a 3. třídy za zmínku, městská hromadná doprava nestojí za zmínku a jako program rozvoje uvedlo zrušení 10 železničních tratí, níž přivedou dokonce do zahraničí. Vybírám jako jen některé drobnosti, které tam jsou. Omezení toho obrovského mrhání na dopravních stavbách nebo předražených. Ani ťuk, naopak ještě to tzv. PPP zvukové financování. To je návod na další korupci a další prodražení staveb, protože ono v situaci, kdy země prorazila korupcí skrz na skrz, jak se říká, a politici jsou vlastně chtěli dálnic, tak co může znamenat soukromé financování dálnic než další korupce, další růst nákladů na úkol budoucnosti, když to řeknu stručně. Těch věcí bylo samozřejmě víc, mohl bych tady mluvit o obnovitelné energie, které se jaksi nevyvedly a ta bomba s tou fotovoltaickou energetikou není první ani poslední. Přijde bomba s biomasou, kde se to neuvěřitelně přešvihlo a navíc situace, kdy rozhovka zuří hlad, bída a spíš se prohoubili, se pojďte na ty mnohý nepokoje, jak v roce 2008 nebo teď, co zuří v Egyptě, v Tunisku a tak, tak v první řadě jde tam o hlad, bídu a přispělo k tomu využívání paliv, ta úrody prostě pro pohon buď elektrárny nebo motoru aut, což je dost strašný a pak mluvíme o něčem jako lidský práva demokracie, oni se nám vysmějou a uvěřejí i osobě typu Bina Ládina, protože ono, když to projete některé ty jeho vystoupení, tak on mluvil v tomhle směru docela srozumitelně a přesně, to bylo všem někdy před 10 lety. Jo, takže já asi tímto skončím, možná ještě dvě drobnosti z té komunální politiky. Když u nás na profesionální nám dosy nad omylem navrhnul, si stěžoval, že nás není slyšet, podívej se na Prahu 5, tak zavádlo v sále zděšení. Je právě Praha 5 byla denně v médiích. V souvislosti s aférem pana Jančíka, jak Ondra říkal, a upřímně řečeno tu jeho roli, co tam měl, mu vůbec nezávidím a klobouk dolů. A podařil jim to zlomit. My na Praze třeba jsme trochu jiný situace, já jsem tam tatečku už čtvrtý volební období. Prvním chyběl ODS absolutní většině jeden mandát, druhý měl absolutní většinu jednoho mandátu, třetí měl absolutní většinu 7 mandátů, nyní nemá, ale je v koalici s sociální demokracií, která už ti chyběla i v předchozích obdobích, a ještě se takzvaný občany, což je jakýsi její Bčko. Jaksi my velký aféry nemáme, říkám naštěstí. Máme taky malé pravomoci, ne jako řadový zastupitel v vůči radě, ale taky jako městská část vůči hlavního městu. Jo. Uvědomte si, že územní plán Prahy, respektive koncept, připomínkuje rada městské části a jako řadový zastupitel jsem v roli obyčejného občana. Jo. Můžu napsat připomínky, oni možná si je přečtou, možná taky ne, to nevím, co s nimi děje na městě a tak dále. Jo, je pravda, že některé ty věci, že my máme poměr urbanismus dost dané ještě z doby socialismu, tam to je ta pán výstavy západního města, on
lze o tom taky diskutovat, ale jako nemá to vlastně nějaký křiklavý věci, jako třeba Michelko Fesudol, ten tam není pro zepět, ale a podobně, ale taková věc jako třeba úvaha, které na takové stratě stavět. Mnohokrát jsem se nabízel a scháněl podklady, vždycky byly předom zatajený. Zřejmě proto, aby se mohli stavět takový nesmysly, teda, nebo druhořady, nesmysly jako třeba do polí, do holině, i když to je na pomínku a jiného názoru, já i to chápu jako starostku z Pevence, ale třeba do Podbavy bez vlakové zastávky a i Bradlec v metru, přiznaně jsem byla druhořada významem dopravním a náklady velmi vysoká. Pardon, hned to bude Evo. Vedle Jiřího Nečase se hlásil pan kolega. Jsem ze Sudova, takže naše problémy asi každý zná a nebudu o ní hovořit, protože ty jsou známy všeobecně. Zítra má proběhnout nebo být vyhlášen rozsudek nejvyšší správní soud posuzuje právě v Ruzině, takže ale pokud. Já bych začal dvěma takovými aforizmy. Jednak bych chtěl připomenout, že ekonomika se v podstatě cvrká ne na vědu, ale na optimalizaci lidské chtivosti, protože ty neřeší nic jiného. Pak bych ještě chtěl připomenout, neviditelná ruka trhu je neviditelná proto, aby vám mohla lépe do kapsy. A jsme u udržitelné spotřeby. Udržitelná spotřeba je krásná a v podstatě bychom na ní měli skončit, protože máme spotřebovávat jenom to, co potřebujeme. Na druhou stranu žijeme v systému s kladnou zpětnou vazbou, to jest, požaduje se kladný přírůstek národního důchodu každý rok, což v kybernetice znamená, že to při nejlepším může být systém na mezi stability. A když se na něj podíváte, tak skutečně teda osciluje nahoru a dolů ten ekonomický systém a teoreticky nelze stabilitu udržet trvale. Takže čím víc budeme zesilovat, čím víc budeme zrychlovat, tím rychleji končíme v kolapsu. A abyste si uvědomili, že ale oni ty své pozice hájí velice vědecky a na vysokém úrovni. Příběh, když jsem byl se svými studenty kdysi na exkurzi v Rakoně, balící technika, takovýhle nějaký dělám automatizaci, nebo jsem dělal, jsem v důchodu, tak na konci se zeptali, jestli máme nějaké dotazy. Studenti zvědaví nebyli, já byl zvědavý a to bylo v době, jestli si vzpomínáte, těch reklam, ten uzel na kapesníku, jak ty dvě dámy se tak fantasticky divili, jak ten kapesník je vypelený. A já jsem jim teda říkal, že takováhle firma s takovýhlema možnostma dělá tak stupidní reklamy, že mě vyloženě uráží a že od nich si právě nic nekoupím, protože teda ze mě dělají blbce. A ten pán se usmál, podíval se na mě a říkal, no to my víme, vás je 17%, vy nás nezajímáte. To byste se divili, jak to funguje. Takže to je jedna věc, to je ta kladná zpětná vazba ty reklamy. A druhá věc, která je ještě potutelnější, je například, když si dělal brainstorming, což je pastu na zuby, no, teď jsem, to je jedno, není podstatný, ta firma to dělá, a chtěli zvýšit spotřebu zubní pasty, Colgate. A víte, jak to vyřešili? Jednoduše. Udělali větší dírku na té tubě. Jo? A teď jsme u toho, a tím končím, že by bylo záhodno, kdyby třeba existoval takový zákon, že žádný obal nemůže být větší než 3 až 5% toho, co v něm je. Protože si vemte, jak kupujete všelijaký věci ohromně zabalený a když to rozbalíte, tak to se to najdete. Takže to je další mrhání, to je další prostě zvyšování spotřeby umělé, které vede k zatěžování systému odpadového hospodářství, stojí to peníze, nakonec to zaplatíme stejně. Takže jsou i drobnosti, které jsou samozřejmě námi jaksi moc nepozorovány, ale po těch bychom taky měli. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak prosím, teďko prosím Evu Rychlíkovou a pojím Jiřího Nečase. Já bych tam poslouchala tady řečníky a u
Pavla mě moc optimismu nenapadalo, ale ty další, tak mě popadl optimismus. Prostě mě popadl optimismus, že jsou někdy nějaký lidi, kteří se starají, aby to dobré vládnutí prostě nějaký, jaký prostě bylo. Nebo jak by to člověk jako pojmul, no dobrý vládnutí, můžu se pomoct. Je to tak. A nejde to o té spotřebě, o tom, že co vidím, řeším a nenechám si to předu přes hlavu. Ale proč brečíme na to rukou trhu proba? Teď máme hlavu? Těch 17%. A jako já když koukám na tu televizi a oni jako to blíště jde, tak já někam prostě zahučím a horem se budu nechat počkovat, když vím, že mi stačí dlouhý rukávy, aby se mi to blíště nevlezlo a nebudu platit ty tisíce za počkování. Ale jako proč mám pro boha zblbnout z té reklamy a ten trh nechat prostě fungovat? A proč jsme tak zamindrákovaný, že nám to někdo musí přečekat té televizi? My jsme kajuli a běželi, kupovali. No jo, ale problém je ten, že my nejsou oni. Tady je elita, v podstatě si vemte, že my se tady setkáváme na jisté úrovni, kde jsme schopni velice složité věci diskutovat, chápat, argumentovat. Ale zkuste vyjít do ulic. Zkuste se podívat, co lidi čtou, jaké programy se bojí. Vyjít ta televize místo toho, aby nás vzdělávala a táhla nahoru, tak nás vzdělává, protože reaguje na tu masovou poptávku těch prostých přiblblostí. Ale už to tam i ten masový. No, díky tomu, že se zachovala dvojka. Na což byla malé mé úroveň. Ale už 23 to taky o ničem už. No, tak řekla bych, že jako to popná, že to tak pesimisticky. Vážení kolegové, promiňte, ale aby se to nezvrhlo prostě v další mocenské centrum a soukromou diskuzi, tedy, která samozřejmě může zajímat nás všechny. Hned po Jiří... Tam na tom nejsme o nic jiných než běžný občan. Máte zpětnou vazbu někdy? Zpětnou vazbu máme. Zpětnou vazbu dostáváme od policie, že naše podání bylo odloženo třeba. A nejlepší zpětná vazba je zase na té komunální úrovni, kde samozřejmě tam se nic neutají. Velmi často spolupracujeme s opozičními zastupiteli a tam, jako, tam se dozvíme, jak ta věc dopadla, ať už v pozorkách dobře nebo špatně. Ještě něco někdo úplně vzadu? Já nemám brýle, já tam nevidím, já se omlouvám. No, paní, já mám dva dotazy k tomu svému příspěvku. Jednak, které to byly ty části té strategie, na které se vyhnovalo, vy jste se o tom zmínila jenom teda, že k tomu došlo. A další dotaz je ten, nedávno jsme se dozvěděli z dělacích prostředků několika minut, že v současné době takový se dělá asi 15 až 20% celkový sumy zakázek, což je kolem 100 miliard. Jak to vypadalo před nastoupení této strategie? Takže k té vaší první otázce těch úkolů, řekněme, bylo víc. Můžu, máme možná i spočítat 8 úkolů, z nichž jeden například vkládá ministru spravedlnosti předložit vládě návrh na změnu jednacího řádu poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a jednacího řádu senátu parlamentu České republiky s cílem upravit proces uplatňování pozměňovacích návrhů, což byl úkol, který byl velice rychle zrušen, protože tam jde o to, že vlastně ministr spravedlnosti nemůže parlamentu, po případě senátu, příliš mluvit do toho, jakým způsobem si bude vést svá jednání, řekněme. To jsou věci, které jsou zajímavější, například úprava legitimního lobbingu, to bylo také úkol pro ministra spravedlnosti. Ve své době to bylo úkol zrušen z toho důvodu, že se jevil neefektivní krok, což dosvědčovala i skutečnost, teď přesně cituju to odůvodnění, že ani na úrovni EU nebyl vydán žádný právní předpis upravující tuto problematiku.
Tehdejší stav oblasti lobbingu v České republice nebylo zdržením způsobem zmapován a nebylo zřejmé, na jakých principech by měl návrh zákona, postaven. Samozřejmě úpravy, co se týče třeba Evropského parlamentu, byly už v té době v ministerstvu spravedlnosti chtělo přes nejlépe, aby už přeložili třeba z angličtiny asi nějakou právní úpravu. Každopádně v současné době je, myslím, prvním čtením prošel zákon o lobbingu.